Zdar děcka, dobré ráno a jaké krásné ráno. Tady za náma je městská pevnost Palmanova. A protože babička říkala, že Johanka dělá pořád jenom křoví tady v tom vlogu, tak Johanka bude vaší průvodkyní. Trošku se snaž, aby babička viděla, že taky moderuješ. Johanka vám chce říct, že tato pevnost je postavena ve tvaru 9cípé hvězdy. Do pevnosti vede několik bran a my právě jednou z těchto bran vjedeme dovnitř. Tak a na tomto místě je ideální příležitost na to, abychom vám vysvětlili ten včerejší fail. Já jsem teda dostal tohle tričko, to jste viděli, to jsem dostal od Johanky k narozeninám, City lyžař. A Johanka si dala dárek, ne City zubařka, jo? Johanka má City, ale velmi tedy jakoby schované vnitru a ty City se objevují pouze, když je tedy duha, úplněk a... svítí slunce. Včera tato trojkombinace nebyla, takže prstínek nepřijala. Ale já vůl jsem to mohl tušit, že jo, když to má napsaný na tričku. Ale je to dost dobrý, co? Takhle být v tričku. Je to hodně dobrý. Z jara na náměstí. Myslíš, že na náměstí Svobody dneska to jde? Já myslím, že ne. Nevím, ale tam nerada sedám, jakože vyloženě takhle. No hlavně tam by si nikdy nesedla se mnou, že jo? Protože někdo by mohl vidět na náměstí Svobody, že jsme jakože spolu. A to v žádném případě nejde, že jo? Takhle v Itálii, kde nás nikdo nezná, tam si klidně můžeme sednout a dělat, že teda jsme jako pár. Právě nám donesli toast, ale protože vědí, že jsou tady s Johankou, tak je to jenom půl srdce. Je takový... půl kosočtverce. To je pro Johanku a půl srdíčka je pro mě, protože v Itálii rozumíš, že já jsem city a Johanka je necity. Děcka, tak právě mě Johanka pohladila po zádech a já jsem si řekl, to je normálně zázrak, jo, tady ta romantika, to starobylé město, ale ten důvod byl úplně jiný. Dáme si ještě jeden toustíček. Dívejte, jak ta Johanka dokáže být miláček. Když má hlad. Tak jo, tak dáme ještě jeden toast, no. Per favore. A máme další rozepři ohledně počtu cukru do čaje. Hej, ty lidi si budou myslet, že jsou úplně pod pantoflem. Ale já nemůžu být pod pantoflem, protože Johanka má sněhule tady. Prosím vás, Johanka tady má u moře. Tady jsou subtropy, tady jsou palmy na náměstí, ale Johanka má sněhule. Mě to včera donutil. Donutil? Jo. Míra donutil? Tady není, ale. C'è la famiglia che comprò? Che comprò il banco, che l'ha offerto alla chiesa. Ma allora, questi giorni è non più che la famiglia solamente qui? O? No, perché penso che non, magari ci sono ancora, magari una cosa di 50 anni fa. Ok. Forse, quindi non sono neanche più qua. Grazie. Prego, buona prego. Pasqua. Buona tanti Pasqua. Auguri, tanti auguri. Grazie. È sudamericano? Io sono del Brno, di Moravia. Repubblica Ceca. E della Repubblica Ceca. Grazie. Bene, grazie. Arrivederci. Buona Pasqua. Arrivederci. Ciao, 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 ciao. Takže storie je taková, že ty lavice byly koupeny těmi rodinami, ale už to není tak tradiční, že by ta rodina musela sedět přímo v té lavici, ale teďka už každý sedí tam, kde si prostě sedne. Musím vám říct, že to byl opravdu krásný zážitek zažít velikonoční neděli a mši v italštině. Bohužel Johanka to nemohla zažít, protože vydržela v kostele jenom 2 minuty. A když jsme vešli dovnitř, tak se zeptala. Co jsi myslela, že to je? Johanko? Zapomněla, že je velikonoční neděle. Johanka si myslela, prosím vás, že je to pohřeb. Děcka, já vám to řeknu popravdě. Já si teda nedokážu úplně přesně představit, jak by bylo možné vychovávat děti. To jako, že by jedno dítě věřilo a druhý nevěřilo. Fakt nevím, jak na to. Tohle je obrovský oříšek, který nevím, jak rozlousknout. Tady v Taložce je to možná
dobrá příležitost, abychom vás naučili očenáš v italštině, protože pokud si pamatujete, už jsme trénovali očenáš v němčině, tak zkusíme to teda italsky, jo? Já si myslím, že v té italštině to bude hezčí než v té němčině. Padre nostro, che sei nel cieli, sia santificato il tuo nome, venga il tuo regno, sia fatta la tua volontà, come in cielo, così in terra. Dacci oggi il pane quotidiano, rimetti a noi i nostri debiti, come noi li rimettiamo ai nostri debitori, e non ci indurre in tentazione, ma liberaci dal male. Amen. Tak Johanko, co říkáš na očenáš v italštině? Já prostě nevím, co s tím budeme dělat. To je střed zájmu, zejména teda střed nezájmu. Johanka ani neví, že jsou Velikonoce. To nedošlo, jak jsem na té dovolené. Vím, že jsou Velikonoce, vajíčka, toto, čokoláda. Johanko, víš, co znamenají Velikonoce jako křesťanský svátek? Já jsem chodila na náboženství, bylo to strašný, hrozný to bylo. A ani nevím, kdy to bylo, jak je to vůbec možný. Bylo to někdy třeba na školách, nějaký náboženství? Já jsem třeba měl náboženství, ale. No, a já mám nějaký takový dojem, že jsem se něčeho takového zúčastnila. Naštěstí pro takový beznabohy, jako je Johanka, tady mají přímo na náměstí připravený nástroje. Tady tě natáhnu a budu tě tak dlouho napínat tím lanem, až uvěříš. Pak je tady další nástroj, položíme ti hlavičku tady na špalek, jo? Tady je taková zátěž. Ne, já a budeme postupně tu zátěž přibližovat k hlavě. A Johanka řekne, ano, věřím. A nebo prostě až Johanka řekne ano. To je jediný způsob, jak jim můžete docílit, aby Johanka řekla ano. Prosím vás, teďka natáčím něco na zakázku. Johanka chce. Pro tetu Teru. Teřiny oblíbený hodinky. Pokud byste chtěli, abych natočil taky něco na zakázku pro vás, tak řekněte, já to natočím. Johanka si vybírá zmrzlinu, ale protože je tady tak obrovský výběr, tak Johanka si nemůže vybrat. Johanko, víš, jak dlouho si ještě můžeš vybírat? Vybra kafu. Maximálně. Johanko, jakou si dala? Limone, ale musíš zaplatit. Já to zaplatím, ale mám jenom pajsku. To je náhodička. Takže já teda zaplatím zmrzlinu, protože přece Johanka nebude rozměňovat 50. Jak ti chutná, Johanko? A už je takový teplo. Já si myslím, že ten citron se k tobě hodí. Je taky kyselý, ta chuť je taková nepříjemná. Já mám radši vanilku. Jak si myslíte, že to dopadlo? Johanka si dala ten kyselý citron, ale už ji nechutná. Takže kdo to musí dojet? Ještě než opustíme malebné městečko Palmanova, tak si nenecháme ujít tuto příležitost navštívit ty hradby kolem města. Zajímavostí je, že krajina okolo městečka Palmanova je velice rovná. Takže tady není moc terénu na horské kolo, ale borci využívají těch hradeb, aby si zajezdili. Vracíme se od moře zpátky k horám a do tohoto úzkého údolí se vejde akorát státní silnice, dálnice a řeka Tagliamento, která pramení vysoko v horách a teče až k Jadranu. A my jedeme tedy proti proudu nahoru. Pokračujeme. Johanko, tak jsme zpátky. Skoro neuvěřitelný, co? Jsme byli u moře a teďka tady ta horská krása. Tak prosím vás, kdybyste nevěděli, co Johanka právě dělá. Opaluju se. To je opalovačka tohleto. Tak šlapeme na vrchol ke kříži. Myslím, že kdybych ten prstínek vytáhl tady u kříže, že by ten výsledek byl jiný. Takže je to vlastně jedno. U kříže nebo v kabince.
Je 8 hodin večer, slunko už zapadlo, nad Starvízio přichází noc, ale já jedu dolů. Já se loučím s Hankou, papa. Čau. Pusu. Ahoj. A jedu totiž dolů a pak jedu za kámošem tam do Filachu, do toho města, který svítí tam vzadu. A potřebuju teďka sjet sjezdovku, protože jiná cesta dolů není. Je to krásně upravený. Večerní Manchester, jdeme na to. Tak Sudole, živej, zdravej, úžasný den tady v Itálii, zatím čau, going out.